Bely je zastávka od části Prahy 19, neboli k Bely. Dříve byla tato stanice dvoukolejná, dnes je to jen jednokolejná prostá zastávka. S jednou traťovou kolejí a jedním nástupištěm se tady ani nenachází nádražní budova. Je zde jen malý dřevěný přístřešek. S lavičkou, jízdními řádami a taky linkami. A tím se dostáváme, co zde zastavuje a co zde jezdí. Dále tady staví linka S34, která jezdí mezi Čakovicema a Masaryčkou. A na tom jezdí motorové vozy řady 813. Jako další tady máme linku S3, která jezdí mezi Prahou hlavním nádražím, Mladou Boleslaví a někdy Mělníkem. Jsou na ní nasazovány motorové vozy a lokomotivy řady 854 a 750.7, jak můžete vidět na videu. Bohužel přístup na MHD není tak dobrý, jak byste čekali. Autobusy na této zastávce nádraží k Bely již přestaly jezdit a musíte jít na nedaleko vzdálenou zastávku asi 7 minut, abyste přestoupili na jakýkoliv autobus směr Letňany. Moje hodnocení stanice je takové, že to je tak 9 z 10, protože je tady přece jenom půdka, je to zastávka a jestli s tím souhlasíte, tak napište na to. A tím se dostáváme co zde. Aha. Trošku. Ani tlačítko prostě na zapnutí tady není. Tak sorry no, já jsem se spletl. Oh no! Oh no! Okay. Ježiš, to je naplývaný. To nevadí. Můžeš mluvit. Okay.